Aleš Báry 2014. Shall we begin? Pod Aleš Báry se skrývá studio založené Bárou Šeligou a Alešem Šeligou, které vzniklo už za studií a teďkom nějakých 10-11 let působí v České republice jako designová módní značka. Jsme si jednou s Bárou řekli na škole, že chceme dělat tak a tak ty věci a samozřejmě postupem času se to vyvíjí. Ze začátku jsme byli více, nechci říct kreativnější, ale ty věci byly spíše jakoby pro přehlídku. Teďkom je ten posun k tomu, abychom více zase uspokojili toho zákazníka. Ze začátku jsme tvořili jenom dámské kolekce a od minulého roku tvoříme i pánské. Ze začátku to byly témata, kdy tím hlavním tématem byla vždycky žena, ale žena postavená třeba do pracovního procesu, nebo žena tanečnice, nebo žena mystická. A teďkom to téma pro tu kolekci musíme nějak spojit, abychom tam zahrnuli i toho muže. Takže třeba pro tuto kolekci to téma jsou lidové slavnosti, kdy se inspirujeme Spartakiádou, krojovanýma slavnostma, sokolskýma slavnostma, prostě lidová zábava ve velmi širokém pojmu. Is that all you got? Let's begin.